hory osudu se opět kouří. Pomalu se připozdívá a Gandalf šedý žene koně do železného pasu k moudrému svého řádu na poradu. Proto si přece přijel, nebo ne? Starý příteli. Sarumane. A víš to jistě? Není pochyb. Tak prsten moci se našel. Celé dlouhé roky byl v kraji. Já to nechápu. A ty jsi ho vůbec nevšiml. Je vidět, že ti listí půlčíků zakalilo zdravý rozum. Ještě máme čas překazit Sauronovi plány, budeme-li rychlí. Čas? A kolik ho asi máme? Sauron znovu získal většinu své bývalé síly. Nemá už tělesnou podobu, ale jeho duch nestratil svou moc. Schovaný uvnitř pevnosti vidí pán Mordoru všechno. Jeho pohled proráží mraky, stín i tělo. Ty víš, o čem mluvím, Gandalfe? O velikém oku, bez víčka, ověnčeném plameny. Oku Saurona. Schromažďuje kolem sebe zlo. Zanedlouho svolá veliké vojsko, aby zaútočil na Středozem. Jak to víš? Odkud? Viděl jsem to. Palantir je nebezpečný nástroj, Sarumane. Proč? Proč bychom se ho měli obávat? Neví se, kde jsou všechny ztracené vidoucí kameny. Nevíme, kdo jiný se třeba dívá. Věci jsou dál, než si myslíš. Sauronovy síly se daly do pohybu. Devítka opustila Minas Morgul. Devítka? O slunovratě přešli řeku Želíz, přestrojeni za jezdce v černém. Už jsou v kraji? Teď najdou prsten. A zabijí toho, kdo ho nese. Frodo! Myslel jsi, že by Hobbit mohl soupeřit se Sauronem? To nemůže nikdo. Proti moci Mordoru se nedá zvítězit. My se s ním musíme spojit, Gandalfe. Spojit se se Sauronem. Zvaž to, příteli. Řekni, příteli, kdy Saruman Moudrý vyměnil rozum za šílenství? Přátelství se Sarumanem se jen tak nezahazuje.
Na hrubý pytel hrubá záplata. Je po všem. Přijmi moc prstenu, nebo přijmi svou záhubu. Pán prstenu je jen jeden. Jen jeden jej může ovládnout. A ten se o moc nedělí. Zvolil jsi tedy smrt. Víš, jak kdysi na počátku vznikly první skřeti? Byli to elfy kdysi. Byli zajati temnou mocí. Mučili je a mrzačili. Zničená a strašná forma života. Nyní zdokonalená. Můj bojový Skurtaj. Kdo je tvůj pán? Saruman! Přeňte se za nimi tak dlouho, dokud je nenajdete. Neznáte bolest, neznáte strach. Nakrmte se lidským masem. Jeden z půlčíků nese velmi cennou věc. Přiveďte mi ho živého a bez úhony. Ostatní pobijte. Utečou do Helmova žlebu, největší pevnosti Rohanu. Mají s sebou ženy a děti. Vyšlete jezdce na vrcí. Svět se mění. Kdo má dnes sílu stát proti vojsku železného pasu a Mordoru? Kdo může stát proti moci Saurona a Sarumana? Spojenectví dvou věží. Společně, můj pane Saurone,
povládneme Středozemi. Starý svět schoří v ohních řemeslné práce. Lesy se vykácejí. Vznikne nový řád. Budeme pohánět stroj války mečem a kopím a železnými pěstmi z křesu. Ready to march within 2 weeks. But my lord, there are too many. They cannot all be armed in time. We don't have the means. Build a dam, block the stream, work the furnaces, night and day. We don't have enough fuel to feed the fires. The forest of Fangorn lies on our doorstep. Burn it. Yes. Jak? Jak může oheň zničit kámen? Jaký vynález by mohl zbořit hradbu? Bude-li prolomena hradba, Helmův žleb padne. I kdyby byla prolomena, na zdolání věže bude potřeba nespočet vojáků, tisíce. 10 000. Ale můj pane, takové vojsko neexistuje. Vstupuje nová síla! Její vítězství je na dosah! Tuto noc se země zabarví rohanskou krví! Pochodujte do Helmova slibu! Nenechte nikoho naživu! Do války! Už nebude úsvit lidstva.